Čau lidi, tady je Sury, a toto je první video. Jo. Teďka budeme hrát Pokémon, Platinu. A můžeme hrát. Tady jsme už dostali prvního Pokémona. A no, můžeme. My jsme se tady vybrali Piplapa. Trajan. A no to bude dobrý video. Teďka jdeme nějakým to s Hubertem pro legendárního Pokémona, i když to vlastně ani není. On je jenom úplně blbý. Gary. Hurt mele a mele. Tak jdeme. Už jsme teda jdeme to nějakému jezeru. Špnout legendárního Pokémona, který tam prej je. Jenomže Hubert je blbej a ani nemáme normální Pokéball. Natož Ultra Ball. Tady můžete vidět Cyrus, Kápa Galaktiáku. Cyrus is my name. Until then, sleep well you can. Legendary Pokemon of the Lake Belt. Oh yeah. Tak nám, sakra. Allow me to pass step aside. Well, Cyrus. Vůbec neviděl, kdo jsem otřel od nohy. Oh, sorry. To tady byl nějaký zvuk. A Hubert panikuje. That's the legendary Pokemon crying. Okay, this is our chance. My nemáme to Pokébally, že? Wait, what? We don't have anything on use? You know Pokemon. P-O-K send E-balls. We don't do bla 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 bla. Už nemám být. No ty jsi všiml brzo, že nemáš Pokéball. Že se nemůžeme chytit. Ty jsi fakt, ty myslíš plící a ne hlavou. Já ho nemám rád. Toho Huberta nemám rád. Jdeme do nějaký to Pokémony bojovat, protože potřebujeme levely na našem Piplapovi. Starly! Piplapa. To už má level 6, protože předtím jsme bojovali to s tím Hubertem. On má Turtwiga. Ovšem, musí prostě vybrat toho, kdo je ve výhodě. Nic nám neubral. Odkdy ty, kámo? Jo. 16, to je celkem málo. Až budeme mít to level 7,5 expu, tak asi už půjdeme do toho St. Jim Townu za Hubertem. OK?
musíme jít rychle. Jenomže já hraju na počítači a ne na Nintendo, takže nevím, jak se stiskne B, aby se měl ty running shoes. To je to jim běhací bod. Jo, to zase stárli. Ach jo. Go, Piplup. You spawned. No použije growl, to se dalo čekat. A tak fail, no. No co? A poslední. Tak ještě jednu a budeme mít level 7. A pak ještě to na polovinu expu, protože proto jdu. Go, Piplup. Použij pound. Use pound. Oh, jo. Super. Teď ještě asi dvakrát, nebo jednou. Ale jsme měli už polovinu. Jo. Starly! Come on. Bum. Teď to udělalo mnohem víc než předtím. No, takhle. Bum. Jo, jasně, jenom jeden život, protože to jsme těsně větší želvy než on. A ona je to. Uhlavý ženská. Piplupe. No dobrý. Dali jsme ho. Jej. Jo, to už level 3, super, takže to bude víc exp. To je poslední a pak už jdeme se vyléčit k mamce. A pak už jdeme do Sanjim Town. Jde určitě zase bude kecání. A kecání. O tom novým Pokémonovi. No taky, potom asi dáme přezdívku. Už vím, jakou přezdívku mu dáme. Tak, výtečně. A jdeme. Tam je sníh? No, tady taky sníh. To je divný. Teď je léto. Ne, teďka je jaro. Nebo podzim. A už tady je sníh. Jaké divné, ne? No. Welcome home, sorry. Are you in your Pokemon healthy? It's still early in the morning. Take a quick rest, deal. Děkuji, že to odpočnu a čau. Lístečkové město. Teď bude dlouhý, takže to radši to přestřihnu, než se dostaneme dál. Čau, vítejte zpět. Tady jsme potkali Bidoofa, který nás teďka zdržel, takže si musíme bojovat. Boom! Teďka to bude poslední. Mě už fakt ten Bidoof štve.
Jo, level 8. Roste to rychle. Bubble. Jo, super. Jsme se naučili bublinky. Ne, he, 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 he. Uteč. To máte možnost tady, že můžete utíct. Tak. No teď to bude dlouhý povídání. A jo. Teď už jenom to bude kecání a nic víc. Dobrý. Asi to za chvilku ukončíme, potom jak nám tady ukáže, protože proto. Down. Wow, what was that? Your friend sure seems to be really impotent. Well, anyway, let's go inside. Dovnitř a tady se už toho Pokémona přejmenujeme. No dobrý. Čumí, to jsem kdo přišel, co? No jsem to já, let's have a look at your Pokémon. To je on, kámo. Hustý. Vidím, že tvůj Pokémon se zná být trošku šťastný. Není si vypal jen trošku, blablabla. Chceš ho pojmenovat? Jo. A už vím jak. Kdo zná Naruta, tak ví, kdo to je. Je to takový charakteristický na toho vonního Pokémona, že to je vlastně vonní. A Kisame je taky vonní. No, on je žravok. Aby byl pět tušňák. No, dobrý. Ale Kisameho malýho. Jo. Už mě teda pustíš, kámo? Ne. Ty jsi zlej. Mi chce něco říct, jenomže nemůže. Stydí se, asi že mě chceš vyzvat na zápas, nebo že mě miluje. Jo, můžeme ušít? Jo. Mám asi unoro, it's over. First of all, I want exactly what can the body on if it's enough. To do so, it necessary to collect tokens. Jo. Jo, neboj se, kámo. Jo, jasně, pohoda. Já ti to. On mě teďka jakože dá Pokédex, jo? A já pro něho musím nahrát všechny Pokémony v synohu. Jak můžu? It's automatically. Takže si to uložíme, kdybyste náhodou chtěl vypnout, seknout a vypnout. 3, save. Kind of Pokemon in this region, jo. Můžeme jít? But 1, 2. When you walk it on road with your Pokemon, what did you feel? I left for 60. Aha, to mluví ten profesor Aneta Dawn. To by přišlo divný, kdyby už šlo přes 60 let s Pokémonama. No dobrý. Ona si teda vybrala Chimchara, protože ten není tam jediný zbyl. Takže... Ty jsi Dawn? Ty. Jsem nevěděl. Já si myslel, že jsi nějaká katka. Tak můžeme jít?
Let's go body, come on body. Asi se vysmrkám. Sorry! Nekřič na mě, teď jsi přede mnou. Co pro mě máš? Jo, ta M27. Tady vlastně můžete sbírat i od lidí, nebo na zemi, pokébaly, můžete sbírat i různé schopnosti. Teď jsou tady v tom ta Ems a ta Ems Pocket. Shortage instant crystal on Pokemon Beer in the mint, whomever. Jo, super, se to těším, jo. Jo, super, takže můžeme teďka jít na obchůzku tohohle městečka, tak jdeme. Nebo teďka bude náš mentor. No, je to profesor asistent, jo, no, to se nám hnedka poznat, když jsi vedle něho do celý den. Jo, jde z Pokémon Center. Tady se healují Pokémoni, kteří byli zraněni v bitvy. Můžete tady najít Pokémon Centru ve všech tom městech. Kromě toho našeho. The building with the move is a Pokémart. Jo. To je obchod, ve kterém můžeme koupit různé itemy. Třeba to můžeme koupit ty Pokébaly a poušny, aby jsme si vylečili Pokémona uprostřed boje. Třeba tam mají super poušny. Tak jsou tam dopisy, můžete napsat, nevím. Jo, můžeš už jít, čau. Tak čemu? Vypadala celkem sex. Tak já teďka se jdu vyhýlovat a pak se sejdeme tady na té cestě. Můžeme vylčenýho Biblopa. Teda kysáme ho. Můžeme jít. A za chvilku to asi ukončíme, protože už to je celkem dlouhý. Jo, tady se půjde. Dobře. Tady u toho kecání teďka zastavíme. A tady jste chtěli, když už se chytají ti Pokémoni. Save state as Platinum 4. Uložit. A to je asi v toto video všechno. Dejte like, koment, odběr. Kdybyste chtěli další díly, tak rozhodně like. A napište mi do komentáře, kterou byste chtěli hrát hororovou hru. Teda já. Kde pokud nikdo nenapíše, no tak si nějakou vyberu. Mně to nevadí. A mohli jste si video užili. Sice to bylo takový nudný díl, že se jenom kecalo a vůbec to nuda. Je to celkem, to ani není o tom chytání a bojování, to je jenom o tom kecání. To nevadí. Já se s váma teda loučím a čus.